my jsme tady s Filipem a jsme tady na školním pozemku, budeme hrát Crossbar Challenge 1200. Vysvětlíme vám hru. Břevno je za 400, obě dvě tyče jsou za 50 a spojnice je za 200. Jo, a každý má 3 střely a ten, kdo dá víc bodů, tak vyhrál, jo? Tak a hraje se to 1200 a jeden vždycky bude točit a ten druhý bude střílet, jo? Tak já jdu na to. tak čau, tak jdeme na to. Filip se připravuje k ráně. A jajkám, naser to tam! Nic, nevadí, pojď další střelu, pojď další. Nic, nevá, skoro. Dáme 5 střel, jo? Ne, tak, teď jdu na řadu já. No tak okej. Tak takhle. Réma střílí první střelu. A je to nad. Ještě 2 střely. Nevadí. Ještě jednu střelu. Jo. 400, takže je to nerozhodně a teď bude rozstřel taky 3 střely, jo? Tak teď zase bude točit Réma. Začal houší, já se jdu dívat na Filipa. Nic, nevadí. Pojď dál. Ještě 2 střely máš. Snaž se, bum! Nevadí. Pojď. Poslední střela. A zase nic. Za druhý kolo 0 bodů a teď jde střílet Réma a uvidíme, jak to dopadne. Takhle je to sranda. A pak nám nezapomeňte dát like. Réma střílí první. A je to vedle. Takhle kopnu míč. Druhá střela Réma má. A zase nic. Je to vedle, nevadí, Réma má ještě 1 střelu. Pojďme. Tak zase nic. Tak teď bude zase rozstřel a ten, kdo dá víc, tak vyhrává. A takhle to bude pokračovat do té doby, dokud to nikdo neskončí, OK? Tak teď jdu já na řadu a bude zase točit Réma. Tak čau hoši. A teď bude střílet Réma a Filip teda. A na to. A sakryš. To vypadá špatně. Viděli jste to? Ale hovno. To ti dá ani za hovno tohle. Takže zase nic, takže já jsem zase nedal ani jednu střelu, takže to tak napůjču. Jo. Teď jdu zase natážet já. Jak můžete vidět, mám nový účes. Tak, Réma střílí první střelu. No tak, Réma rozhod. Takže Réma vyhrává. A teď dáme, ještě jednou to dáme. A dáme to z větší vzdálenosti, tak se koukejte. Jo, hraje se na 1200, to jsem zapomněl, takže se hraje ještě dál, pardon. On se hraje ještě dál, až do 1200. Réma má kolik má? Jo, Réma má 600, já mám 400. Tak, čau. Takže nic.
Takže Rema má nic, takže má za tím 600, já mám 400. Tak já teď jdu střílet já, tak se koukejte. Na Remo. Hoši, jdeme na ně. Tak pojď, dáš to, pojď. Krásný. Super. Takže mám 800. 800 má Filip a doufám, že to dáhnou. A nic, nevadí. A bum, dal. A nic. Mám 800 a hra se dál. 3 lidema. Jo? No, takže má spojnici, takže má 800 jako i já. No, a teď ještě mám 2 střely. Tak, jeď Remo. A to uvidíš, jak vy máte s kamarádem. No ty tak, ty vole. Vedle. No a běž kamaráde. On to překop tady přes tu zeď. Tak kokot, to je kokot. Dělej, Nebeši! Ještě máš 1 střelu, ty. No, ty teda běž, ty vole. Kope Rema. A nic. Takže teď jde zase natáčet Rema a já jdu střílet. A čum na tu jeho ránu, to bylo úplně v prdeli. No já to tam naseru, ale se bude... To velký hovno. To bude někam přes to. No, takže já jdu střílet. Jo, už jde na to. A bum, šoupni to tam. A nic, to nevadí. Proč jsi to posral, no? Jo, že se moc omlouváme, že tady je takový hluk, ale mám školník, který je ze skačku, tak sorry. Pojď, bum! Já mám poslední rán, teď jdu na to já, hoši. Teď dáme se Filipovi kameru a je tam pěkně natřím góly. No ty tak, ty vole. Teď jde natáčet, střílet Rema. No zakopni, ty vole. 50, takže máš 850. Vedle, jak to jedle. Bude lepší, když budeš natáčet tím, Drž píču. kamerou, zadní. To je kvalitnější, bylo to o sobě. Já taky. Já mám to na sebe. Co? Za chvilku. Zase tam ty 3 góly. Čekejte. Tak my ještě každý si dáme 1 střelu a jestli nikdo nic nedá, tak vyhráme oba 2. Jestli ti 3 střela někdo něco dá, tak vyhrál. Tak rychle dělej. Jasný. A my už teď asi jdeme Máš ještě 2 rozhodující střely, já mám 3 a to jde na další, tak dělej. Tak. 2 minuty. A zase nic, kurva, zase nic. A další střelu. Zkus to teďka aspoň trochu dát, ty vole, pojď! A zase nic a teď jdu na to já. Já teďka rozhodnu, jestli jsem vyhrál já, nebo jestli jsme vyhrál jiný. Krásná střelista. Ty už jsi možná vyhrál, až si vychutnal ty 2 krásný střely, jo? Jo. A ty na mě budeš dívat, protože jsi prohrál, jo? Krása. Jsi užíval díru. No, takže nic. Ještě jednu. Musí dále. A zase nic.
Nevadí. Takže my to My se tady asi rozloučíme a čau. Čau. Nema teda vyhrál, jo, tak čau. Čau. Čau.